Čau párce, já vás zdravím u nového videa. Dneska tady máme auto, na který jste se hodně ptali, na který se těšíte a vlastně čím to celý začalo tohle. Takže ty, co to sledují delší dobu, tak vědí, že jde o T3. Takže já k tomu mám takový příběh, proč to tady je. Momentálně, protože zelený Golf, který ho dělám na bord, tak je v lakovně. Už jsem dvakrát změnil termín, teďko to má být 13.14, si to mám vyzvedávat, což je tady od té chvíle za 2 týdny. A tím pádem zbývá měsíc na toto auto dokončit, přihlásit, nasázet tam okna, skoro celý vnitřek, vlastně já jsem to chtěl ještě vyčistit. A přihlásit to hlavně, všechno zapsat a tak, stropnici udělat, tu musím potáhnout, opravit, takže tomu se chci věnovat během tady těch 2 týdnů. Ale řekl jsem si, jelikož jedeme i té trojkou, tak jí dát trošku dohromady. Vlastně já jsem s tím naposledy jel, to bylo na Transporter Club Stras, což bylo minulej rok, v červnu mám dojem, červen, asi. Jo, červen. Takže od té doby to auto tak nějak jako stálo, že jsem s tím nejel vůbec. Takže to chce trošku jako pofacka vyměnit volej. Filtry, klasika. Potom ještě co chci udělat, tohle to bylo vůbec první místo, který jsem začal na tom autě dělat, protože tady byla samozřejmě vyrezlá spára. A tady jsem nedával Brunox, to si moc dobře pamatuju. A koukejte, co to tady udělalo. Takže tohle z toho celý bych chtěl jako opravit, vyndat vlastně zase tohle, tady to obrousit a udělat to, aby to tady nebylo takhle orezlý. Samozřejmě je to starý auto, někde to vylejzá, někde ne, něco se dělalo, vlastně se lakovalo tadyhle z ty dveře. To auto je celý vlastně na celolak, jako de facto řekl bych, tady jsou prostě zatřený ještě od původního majitele Němce. Jelikož to je poprvé majiteli, takže do toho nechci moc čahat, když to není úplně nezbytný. Ale jak je to starý auto, tak si myslím, že to tohle k tomu prostě patří a to dělá to starý auto. Má to nějaký šrámy třeba vepředu, tady na masce prostě za to. Jo. Myslím si, že to k tomu patří, že to dělá to auto jako výjimečný nějakým způsobem. A dokud to nebude fakt nutný, tak do toho šahat nechci. Další věc je ta, že se musí udělat technická, takže to musím udělat. A další věc je ta, že se z toho stalo už takový skladiště tady vevnitř, ale tady mám na dvojku masku Vesta, tady mám i lemy už připravený. Ale co chci dát na téčko, už delší dobu, co tady mám připravený, tak je hranatá maska. Teď si myslím, že je ten nejlepší čas to tam nahodit, akorát chce trošku pošelichat. Furt nevím, jak nahradím tadyhle tu chromovou linku, já nevím, jestli to udělám z folie nebo z něčeho. Furt nevím, protože chci jí dát jakoby do černý matný, aby to se to obnovilo trochu a myslím si, že to bude vypadat líp. Objednával jsem držáky na světla, protože ty byly všechny ulámaný, takže to taky mám, takže už to budu moc kompletovat. A ještě co jsem říkal, že bych udělal, aby se to zase trošku odlišilo a aby to bylo víc americký, tak chci rozsvítit blinkry. Takže to budou jako takový poziční světla, jako má přesně americká verze Vanagon. Ale dám tam teda ty hranatý světla, no a já se pomalu pustím do té masky. A ještě jedna sakra důležitá věc, na kterou jste čekali taky hodně dlouho. Takže teď se do toho pustíme. Tak já jsem uklidil ten bordel nahoru tady. A tohle je teda můj merch k projektu Bortrze. Takže já bych vám to chtěl tak nějak ukázat. Jsou teda 4 barevné varianty, je tady černá, ono to moc asi nepůjde vidět na té kameře, nevím, ale hodně lidí říkalo, že tohle je fakt super, takže černá varianta s černým potiskem matným, pak tady je šedá, ta vypadá takhle, pak tady je černá, takhle a bílá. Každý tričko má na zadní straně, to můžu ukázat tady na tom, podpis takhle. A jsou velikosti, mimo S-ka jsou všechny velikosti jako skladem. Uvidíte to na shopu, já nevím vůbec, jak rychle se to vyprodá nebo nevyprodá. Těžko říct, kdo přijde první, bude první, prostě bude mít. A pak to je opravdu pro srdcaře, který by mě chtěli podpořit a ocenějí tu tvorbu, kterou vlastně dělám, tak jsem nechal udělat takhle mikinu.
Ty mikiny všechny budou vlastně na objednávku, protože tam je hrozně vysoký náklad, takže nemá cenu vám kecat, prostě stojí to plno peněz ten merch udělat. Takže to bude fakt na objednávku a ta má víc potisku, ta má vlastně ten předek takhle, potom tady na rukávu matnej černý nápis, Wortrze, takový fajn detail si myslím, a potom tady na kapuce takhle podpis. Toho potisku tam je dost, proto to je takový dražší, asi to nebude pro každýho, nebudu tady obhajovat to, proč jako je taková cena, není. Buď to chcete koupit, koupíte to, když to nechcete koupit, nekoupíte to, je mi to úplně jedno na jednu stranu. Budu hrozně vděčný těm lidem, kteří si to koupí, protože já jsem na tom strávil opravdu plno času, plno ježdění tam a zpátky. Chtěl bych taky poděkovat hrozně moc klukům z BB Company, který mi s tím celkově jako pomohli. Opravdu můžu s klidem říct, že každý triko mi prošlo rukama a většinu toho jsem vyzobával sám a dal jsem si na tom jako záležet. Takže cena je taková, jaká je, víc se k tomu nebudu vyjadřovat. Ke každému triku bude potom takhle jako samolepka přidělená, taková random, buď to bude tadyhle, buď to bude takhle tadyhle stá, nebo pak s golfem, s téčkem, a nebo pak úplně nová samozřejmě, bude si k tomu jako dokoupit, takže to bude taková, takový jako bonus k tomu, to vám k tomu dám. A buď tam budete mít takhle novou, nebo to bude takový překvápko. Kdo by chtěl vyloženě mít na autě tadyhle tu novou samolepku, nebo kamkoliv si ji jenom dá, tak si ji můžete objednat. Bude tam taky, jsem našel poslední úplně OG tričko, který jsem dělal ve velikosti M, takže to tam taky bude s nějakou lepší cenou. Bude to možný koupit, je to i původně ještě zabalený. Ale další věc, co na tom shopu bude, budou nějaký díly na takovýhle auta starý, na golfy a tak, takže to se postupně bude jako rozrůstat. Makám na tom s pár lidma, takže nebude to hned, ale pár věcí si myslím, že už tam v tuhle chvíli bude, až vy to uvidíte, takže bude možnost si k těm tričkům objednat i nějaký takovýhle specifický díl, jako jsou rámečky, nějaký emblemy, pracujeme na tom, držáky na Prahy, na GTIčkový a takhle. Fakt na tom pracujeme jako usilovně, není to jednoduchý to jako dát všechno dohromady. Teď jsem se hodně zasekal s tímhle a vůbec s celým e-shopem, stálo mě to hromadu peněz, ale snad doufám, že to pojede a bude to daleko pohodlnější, než to objednávat na Facebooku nebo tak. Takže kdo budete chtít teda podpořit moji tvorbu a vůbec naši cestu na Wortrze, protože všechno to, co tohle to viděla, tak to půjde na cestu a vlastně do těch aut zpátky, a možná když by něco zbylo, což pochybuju, tak to půjde na projekt na příští rok. Takže všechno to, co vlastně bych na tom vydělal, to, co bych od vás jako za to získal, za tu podporu, tak to půjde zase dál do té tvorby a aby to mohlo vznikat dál, protože to vůbec to není levná záležitost tadyhle to všechno ufinancovat a mám co dělat, abych to zvládal, protože teďko technická na obou dvou autech, vlastně na třech, pojistky tohle, takže jako je to těžký a proto dělám i tadyhle ten merch. Takže někteří patroni už ho měli dřív, takže kdo by to na někom někdo viděl dřív než tohle video, tak se nedivte, jakýhokoliv patrona jsem to dal vlastně dřív, že měli možnost si to zakoupit, nebo jsem jim to posílal free, když to měli jakoby v rámci toho patronství. Takže to bylo všechno k merchi. A já se jdu pustit do práce a si jdu makat na té masce. Masku mám teda nastříkanou, nechám to zaschnout, to samý tady ve Sportlanda, abych to oživil trošku, no a řešil jsem tady teďko ty blinkry, jako abych je rozsvítil. Prodávají se samozřejmě ty moduly takový,
takže to beru jako poslední možnost. Někdo říkal, že třeba navrtával tady jako tu, jo, jako žárovku ještě další, což se mi zdá úplná blbost. A pak jsem si vzpomněl, že vlastně jsem si v Americe bral z trojky tadyhle vlastně blinkry. A já jsem to teda nabízel, nikdo to nechtěl a teď můžu být za to vděčný, že si to nikdo nevzal, protože já z toho krásně použiju ty patice a budu jim teda muset upravit, ale jsou skoro stejný, jakoby že do toho padnou. Můžu to ukázat takhle. Tak. Hele, já mám tuhle. Takže to tam skoro jako jde. Takže ji takhle upravím, jenom si to vybrousím tam, aby to tam padlo. A myslím si, že to bude fajn, mám k tomu i dvoulák na nové žárovky, že jo, takže velká paráda, bude to jako originál, že jo, protože tady je VW. Takže kdo to má, tyjo, normálně, takže pak kdyby třeba někdo chtěl tadyhle ty zbytky do amerického nárazníku, tak budu mít. Nicméně patice si teda nechávám a předělám je. Tadyhle na to a můj problém bude krásně vyřešený. To tak hoši, že světla budou taková prekérka, to jsem absolutně nečekal. Protože tady všechny tadyhle si držáčky byly ulámaný. A samozřejmě já jsem objednal teda z Verku něco. Takže mi tam pásly dva. Ale nebyl jsem si vůbec jistý, jaký tam mají, takže jsem tady rozdělal úplně všechny světla, co tady mám. Ještě tady. Abych z toho složil jako tadyhle z ty dvě, tadyhle z těch příchytků a tohle to. Plno, prostě jak je to chatrný, tak to člověk jako normálně rozláme. No hrozný jako tohle to, vůbec ze sebe nemám na radost. Ale nakonec tady mi chyběla teda jedna. Tak jsem to vymyslel doma podločkou a na matku a potom se to bude ladit teda jako, no, na místě prostě, až to bude svítit, tak uvidím podle toho, kam to svítí, tak budu muset vyndat světlo, lehce to přizvednout, vyzkoušet. No, jinak to prostě udělat asi nepůjde, takže tohle se dosavadní řešení, většinou to u těch dosavadních řešení zůstane tak jako navždycky, no. Takže pro dnešek končím, mám toho dost, světla úplně nerva na ně mám. Ale snad to bude OK, takže já jedu domů, pokračujeme příště. Máme tu tedy opět další den a já jsem teda nainstaloval jedno světlo, protože jsem absolutně nevěděl, jak na to, co k tomu všechno teda bude potřeba. Já jsem se natrápil opravdu s tím uchycením těch světel. Tadyhle to jsem povyměňoval, nicméně jeden tadyhle ten boční, ten mi prostě chybí, takže jsem to vymyslel takhle podložkou, aby tam to světlo aspoň trochu drželo. Takže tak, tady to možná ještě jako provážu s něčím tady, nebo to prostě nějak zachytím, aby nevylítlo, když se zabrzdí nějak prudce nebo to. Další věc, co jsem musela upravit, co jsem vůbec nevěděl, takže tady měly na to být držáky, jo. Takže jsem si vyrobil takovýhle držák, to jsem normálně tady dal do toho, aby to bylo zapuštěný, zdá se, že to je dobrý a že to vychází, zavoskoval jsem to. Potom tady ještě je další držák, ten je na tamtu masku, takže ten jsem jenom takhle jakoby vohnul. Vzal jsem si z toho tadyhle si ty pružinky. Chtěl bych taky poděkovat teda Adamovi z Transporter klubu, protože ten mi poradil teda, co tady mám jako s tím zhruba tak nějak jako udělat. Tadyhle to jsem okoukal jako z internetu, nicméně jsem musel jako hodně improvizovat, ale na poprvé to vyšlo jako dobře, si myslím. Stejně tadyhle to vidět prostě nebude, takže teďko to musím udělat to samý tady na druhé straně. Tohle to vohnout, tady udělat držák a pak by to mohlo eventuálně být hotový. Ale znáte to, tyjo, ono to jako jednoduše vždycky nejde.
Takže dílo dokonáno, co se týká světel a masky toho předku zhruba, a ještě zbývají dodělat ty blinkry. Potom ještě teda Tidelandsto a co mi teďko ještě přišlo, tak byly ledky tamhle, který vyměním tady za to studený světlo, protože to bylo jako docela nepříjemný večer, takže to dám žlutý. To byla moje chyba jako na začátku, že jsem chtěl mít ledky, jo, tuner a tohle. Takže tomu se chci vyvarovat teďko a změnit to, aby to bylo příjemný tam bejt v tom autě. A zítra by mi měl dorazit olej, filtry na tady na T-čko, od jak na auto.cz, takže moc krát děkuju zase za support a tím pádem by to auto bylo připravené na STK a vyrazit do světa. Takže pokračujeme zítra. Takže já teď dělám teda na dvojku strop a mezi tím ještě jsme narazili teda u T-čka na problém ten, že vlastně ty dvouvláknové žárovky svítí daleko víc, to jedno vlákno, takže když se dá blinker, tak to nejde úplně tolik vidět, takže jsem nevěděl jako tak nějak co s tím, až teda pak mi bylo porazeno, že bych to měl udělat přes odpory nějaký. No, ve finále tady v Děčíně neměli to, co bych potřeboval, takže pán mi tam doporučil jako dát to přes diody. Takže jsem si vzal víc těch diod a jakoby tam by měl vzniknout nějaký ten, tak teď jsem to zkoušel. Jako podivu to funguje, je to taková asi možná prasárna. Ale já vám ukážu, co tím myslím. Takhle. Jo, rozsvítím blinkry. A jo, když se mrknem, tak tamhle to vůbec prostě skoro nejde vidět. Když by bylo no, víš co, světlo pořádně, tak to fakt opravdu nejde vidět. A tady už je to daleko líp vidět, jo. Takže přeci, že tam možná dám ještě, jako teď mám tři, možná ještě jeden tam dám a uvidím, ale opravdu, jako tamhle to je daleko, snad to bude OK, no. Takže světla, nebo blinkery z pozičního světla mám už mám hotový. A teďko teda tady udělám akorát volej a filtry, takže to nebude nic těžkého, všechno to tady už je jako tak nějak připravený od minula, no, připravený, je to hotový. A jenom prostě vyměním volej a tím pádem to auto tak nějak bude ready. Ještě jedna věc, tady vzadu by měly být taky poziční světla, tady v těch místech. Bohužel to je trošku jako nemožný sehnat jako ne, jako nepopraskaný. Ale našel jsem teda na eBay v Americe, tak uvidím, jestli tam ještě budou, že bych je objednal. Protože tady prostě v Evropě to sehnat to jako nadlidský úkol, aby nebyly prostě jako popraskaný a to, aby prostě byly hezký. Takže přemýšlím, že to objednám a tím pádem by to bylo jakoby US falešný komplet. Tak nějak si myslím, vizuálně. Takže no, jde vyměnit volej. Takže párci, máme tady asi konec videa. T-čko je připravený. STK se bude dělat nejspíš příští týden, doufám. Takže to je ready, akorát musím teda vyřešit ještě ty atlasy, no. To prostě jako to je věčný boj. Takže to musím ještě teda asi doobjednat prostě, a to už jsou druhý tadyhle styl. Vzadu ještě jsou původní, ale ten předek prostě nevím. Nedrží to, nedrží. Blinkry blikají, svítěj, takže to je fajn, světla jenom se řídit potom na STKčku, to
už je maličkost. A ještě vám teda ukážu tady, co jsem myslel těma dílama na tom shopu, tak budou takovýhle. Budou tam nějaký rámečky, bude to, já furt váhám, jestli to nabízet takhle jako hrubý, úplně neopracovaný, anebo už takhle opracovaný. Abyste to mohli dát jenom do auta, no. Tady je třeba držák na budíky do Votexu, nějaký emblemy, to ještě nemám úplně jako do toho, doladěný. Ale mám tady třeba takhle emblem jako pro porovnání, originál, tohle je Origo a tohle je kopie. Ono to moc asi vidět nepůjde. No je to věrohodný hodně, takže kdo nebazíruje na tom, že to potřebuje mít originál, bude možnost takovýchhle těch. Pak tady mám třeba záslepku rozdělanou, místo vlastně ten, co kreje ty budíky, když tam je ten v tom panelu, nebo místo rádia. Takže to, pak tady je GLD, GTD, no. Mám toho víc jako, zatím vám to nebudu ukazovat všechno. Takže jestli budete chtít něco takovýhleho fajnovýho na svoje auto, ty rámečky, jako je to hrozně velký boj to sehnat, já jsem scháněl originály, abych to měl podle čeho udělat a řeknu vám, že to není vůbec jednoduchý. A ještě byly ty pacičky ulámané a tohle, takže to se tam dodělávalo všechno. No, postupně to bude všechno přibývat, mám tady víc jako takovýchhle věcí, které bych chtěl z té 3D tiskárny začít dělat. Opravdu jako plno emblemů, držáky různý, záslepky a takovýhle věci, takže to bude možný tam na shopu s merchem koupit. Já bych se s váma teda pro dnešek rozloučil, děkuju, že mě sledujete a těším se na vás příští týden, doufám teda. A snad už bude dvojka tady, takže budeme makat na tom, no. Takže mějte se hezky, ahoj.